Jedna kola, pojď. Jedna kola, tohle ti vrátím, ty kriple. Pak půjdeš Pojď, 100 facka, pojď. Pojď, Dáš si, pojď, dáš. Ta konina dělá frajera, jenom když tam měl Ondyho, tam dělá frajera. Pojď, my ti ukážeme teď, sračko. To nedopadne dobře, tady to. Nedopadne, jsem vytočenej. Prý vezmu si tě vedle. Já mu dám. Teď já dělá frajera ten špíňák. Ten špinavý pes. Teď mu ukážeme teď. Já mu dám. Jo, špíňák zubatý, špíno, smradlavá, špíňáku zasranej, skurvenej. Ty koště jedno. Ty dostaneš ty kriple, neboj se. Ty dostaneš džuváku, neboj se. Kušem, jedna kola, 100 facka. Jedna kola. Pokud do huby ti, já ho nemůžu lidi ani poslouchat, jsem zase na něj úplně vytočenej. Skurvenec. On jak má někoho vedle sebe, tak je velký frajer. Velký frajer, jak má někoho vedle sebe.